Ahoj všichni, já vás zdravím dalším videu, udělej si sám. Dneska bude zase experiment. A bude to s Orbí s perlama a s vodou. Takže mám tady 5 takových malých balení, sáčků. Jich tam, co já vím, tak zhruba nějakých 40-50 kousků. Takže mám tady 5 takových balení. A chci z toho vyrobit antistresový míček. Mám tady rukavici. Teplou vodu. No a uděláme z toho takový antistresový míček, kdy vlastně celá ta ruka bude plná těch perlí. Takže nejdřív je tam nasypu. Takže rukavice jsou vždycky taková dobrá alternativa k průhledným antistresovým míčkům. To jsou lehonce průsvitné, ne úplně jako balonky. Ale dají se z toho dělat hezké antistresové míčky, takže... Tak vidíte, už se to tam sbírá do těch prstů. Tak já to udělám takhle, to je takový vychytávka. Prostě to přetáhnu takhle přes to, pak to tam můžu dobře sypat. Takže teď tam naleju vodu. Doufám, že to nějak nepřeleju. Neudělám nějakou potopu. Tak. Ne zase hodně. Samozřejmě nahoře to musí jít ještě zavřít nebo nějak zavázat. Takže vidíte, tady jsou ty kuličky. Všude napadaly do těch konců prstů. Teď to tady zauzlíkuju. Takže rukavice je zavázaná, je pevná. A jak vidíte, tady jsou ty kuličky a teď to nechám celé, dejme tomu hodinu nebo víc, ležet a uvidíme, co se z toho potom stane. Tak, asi hodinku a půl jsem to takhle nechala a vypadá to takhle cool. Myslím, že ty perličky ještě nemají úplně kompletní velikost, tak jak by měly být. Takže oni se ještě zvětší. Ještě trošku počkám teda, ale už to vypadá strašně hezky, musím říct. Takže nechám to ještě tak hodinku, dvě a uvidíme. Tak, mezi tím to ještě proběhla další hodina, takže jak vidíte, teď už je to fakt plné. Ty malé kuličky se změnily ve velké a vypadá to fakt vtipně. Přijde mi to fakt dobré, prostě vtipné, hezké, cool. A je to taková antistresová ruka. Takže doufám, že tohle celé se vám líbilo. Pokud jo, dejte palec nahoru, určitě budu mít velkou radost. Pokud máte dotazy, napište. No a odebírejte, pokud ještě neodebíráte. A mějte se moc hezky, já vás zdravím. Ahoj!